To je moje peněženka. Prosím. No, ta je moje, tak ji naval zpátky. A jak jako víš, že je tvoje? Třeba je moje, jenom se mě snažíš okrást. No tak se klidně koukni dovnitř, tam mám doklady. Stůj, nebo zavolám policii. Zastavte ho někdo. Ukradnou mi peněženku. Ale ani mě pedofila, co mě opr... Nedělej to, já mám rodinu, mám plná peněženka. Tak na to, už si měl myslet dřív.